Ahoj, tady je Radžniša, vás vítám u měsíčního siderického čtení a než se do něj pustím, tak sdělím jednu věc a to, že mi přišlo v průběhu, jak jsem natáčel výklady pro jednotlivá znamení, že mám udělat ještě takové vykládací intro, které je společné pro všechny znamení a to díky kartě božského záměru, která nám netradičně až příliš často padala do výkladu. Takže cítím, že abychom se sladili s božským záměrem, tak na to tady vezmu karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se, jak se máme sladit s božským záměrem, aby to, co se odhalovalo v těch jednotlivých čteních, se buď nemuselo stát, nebo bychom se tomu mohli nějak eventuálně vyhnout. Jo, takže to cítím jako takové ochranné vykládání karet. Jak se naladit na božský záměr. Takže pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu sladění s božským záměrem. Tak. Volba, jezero, konzilium, správné načasování. Volba. Všichni v tom nadcházejícím měsíci projdeme procesem volby. Ta volba není vědomá. Ta volba probíhá někde v těch spodních vodách, kdy je složena z nějakého procesu rozhodování, z nějakých priorit. Všechno se tak jako poskládává a ta volba, kterou my konáme, vzniká, jakože vyplyne, přirozeně vyplyne. A my si ani neuvědomujeme, že jsme tu volbu provedli. Karta jezera poukazuje na velkou nutnost nadhledu. My tady vidíme na té kartě jezero z obrovské výšky. Je to vlastně fotografie zemského povrchu. Vidíme tady také sestupující prvek směrem dolů. Tady něco oplodňuje zemi. Máme tady konzílium. Tady nutnost nejenom toho odstupu, uvědomění si toho, že jsme provedli volbu, ačkoliv o tom nevíme, ale také nutnost poradit se v nějaké skupině lidí o té věci, kterou jdeme udělat, máme v plánu. A pak tady máme správné načasování. Tady máme ještě po té poradě s těmi ostatními, po té, co jsme získali nějaký nadhled, po té, co jsme si uvědomili, že jsme došli k nějaké volbě, tak máme ještě počkat na správné načasování. To bylo také hodně cítit v těchto výkladech, které jsem pro vás připravoval, že chcete spoustu věcí protlačit na silu velmi rychle do konce roku. A nejlíp v tom nadcházejícím měsíci. A takže teď nemáte tlačit, máte počkat v určitém fázi hibernace v tom, jak to je. Nemáte vlastně rozhodovat. Máte počkat s tím, až ty věci vykrystalizují sami, třeba na jaře. A během té doby se máte snažit o ten nadhled a o to poradit se s lidmi, kteří vám jsou nějakým způsobem blízcí. Tím vy, chce se mi říct, potvrdíte božský záměr. A božský záměr po vás totiž chce tento druh energie. A když se mi tady přilepila tahle ruka, ta ruka na tu kartu, tak poslední kartu máme čtenáře a tam mi říká, radši si vem do ruky knížku, než aby si teď šel honem něco dokončovat, zběsile, honem, rychle. Pokorné mytí nohou, zastav se, poděkuj za to, co máš a pomoc druhému, pokud tě o to požádá. Takže takhle nám poradili karty,
k tomu, jak se máme zachovat v tom nadcházejícím měsíci. A teď už se pojďme podívat na to, co karty vyjevily pro jednotlivá znamení inekválního sidereckého zvěrokruhu. Takže si užijte svůj výklad. Srdečně zdravím měsíční pany a vítám vás u vašeho výkladu. Podíváme se na to, co vás tady čeká v tom nadcházejícím měsíci. Trošičku tady budete bojovat. Trošičku tu budete bojovat. A je to takový konkurenční boj, mi chodí až říct. Je tady nějaká vize, kterou máte a zároveň už se o tu vizi bojíte, aby vám tu vizi někdo nevzal, aby vám ji někdo neukradl. Přece jenom k ní ještě potřebujete dojít, ještě na ní potřebujete sehnat peníze, takže to je všechno ještě taková iluzička. A vy už se bojíte, že někdo ve světě vám ten nápad vezme, co když někdo na to přijde a co když mi ho někdo ukradne, což když se já prořeknu. Takže je tady takové hňahňání know-how jako pro sebe, pocit, že nejsem ve výhodné pozici, že jsem v útlaku a to mě vlastně jako moc netěší, že jo, přirozeně. To koho by to těšilo být v takové pozici. A to vám vlastně jako ale hraje do karet, jo, že tenhle ten pocit, že jsem v téhle situaci, vás tlačí trošičku víc k tomu, abyste rychleji tahli na branku, že tady máte nové počátky. Ty nové počátky souvisí s dotažením těch věcí do konce. A taky mi přijde, pokud někdo něco skutečně okopíruje, nebo někdo na něco přijde, co jste vymysleli vy, tak vlastně to bude takové vaše nakopnutí, jako pospěš si, než ti to rozkradou všechno. Jo, až takhle to tady je. No máte to teda zajímavý. Málo peněz, takže měsíční pany tady budou zvažovat každou korunu, kam ji vložej. Pravděpodobně budou mít tendenci o sobě dávat hodně vědět, zveličovat svoje zásluhy a zároveň budete hrát i tak trošku jako uražený chvílema, jakože si někdo necení nebo že někdo nehodnotí vaše úsilí. Vy tam máte nějaký kalkul, ten kalkul, nevím, vychází z nějakého vašeho stinného aspektu, něco jste nechali jako způsobit citově. Měli jste dojem, že vám někdo bude něčím zavázaný, nebo že někdo pro vás něco udělá, když vy pro něj něco uděláte. No ale v každém případě to očekávání se nenaplnilo. Jo? Zůstalo to jako takový prasklý balónek na zemi. A teď vy chcete něco mermomocí, něčeho chcete dosáhnout. Vy zatím vlastně jdete. Zároveň se jako toho bojíte, protože tak nějak vnitřně tušíte, že to není ono, že to takhle nemá být. Tak co vám pomůže v novém začátku? No. Já bych řekl neochvějná víra. Ale ještě mi tady chodí přijmout svoji velikost, protože tadyhle vlastně na té kartě blázna máme pana Rohlíčka, co visí na noze toho blázna. Ten blázen upaluje strašnou rychlostí hnán tím, že potřebuje vydělat nějaké korunky. Upaluje strašnou rychlostí, přičemž má jenom ty svoje vize, které si vytvořil. No a ten pan Rohlíček se bojí, že jo? Bojí se, že spadne.
Takže možná i víc jako rozvahy, jako neletět do všeho hned po hlavě a skutečně přijmout to, že teď jako nemám, nemůžu sdílet a musím se zastavit a počkám na příhodnější období. Něco se samo zakončí, něco samo novýho začne a já musím jenom trpělivě počkat. Jako není to čas na uskutečnění nějakých vizí. Je velmi zajímavé, tady ta karta nám tady padá poměrně často. Máme tady božský záměr, děje se to z božského záměru. A vám tady chodí inspirace, to i ta karta říká. Máte dojem, že je to božská inspirace, ale nejdřív se potřebujete nějakým způsobem uzdravit. Jo, to uzdravení probíhá nějak na té úrovni duše. Tam, jak jsem hovořil o těch citových věcech, o těch očekáváních, to tam hraje roli. Plus to uzdravení fyzické. Samozřejmě i to fyzické zdraví potřebuje nějaký čas. Tak nazbírejte síly nejdřív, uzdravte se a pak hrn do těch nových začátků. Ale dřív ne. Mějte se pěkně. Pa, pa.